Pražské formaci Toxic v čele s Klárou Vytiskovou se daří. Objev roku 2008 je doslova na roztrhání. Klára teď navíc moderuje i hudební pořad České televize Medúza. Ovšem málo kdo ví, že už 3 roky zpívá v projektu Montáž, v jedinečném duu, které kromě ní tvoří ještě bubeník a producent Tom Herrian. Jo. Tak jo, jo, to je fakt dobrý. To je dneska. Kupte si to. Kláro, vnímáte Montáž jen jako bokovku k Toxic? Toxic jsou pro mě jako nejzásadnější, to určitě můžu říct. Krom toho, Montáž je takový druhý můj největší projekt, ale my jsme se tak vždycky scházeli, protože já jsem díky Toxic neměla na Montáž tolik času, a Tomáš taky, protože měl své projekty, takže to byla tenkrát taková okrajovka, že jsme se scházeli v těch sklepích a tam jsme dávali ty naše nápady dohromady. Toxic, to je hudba na pomezí retropopu a soul jazzu. Jak byste hudebně zaškatulkovala Montáž? Ty jo, to nevím. Sklepní progresiv. Teď vydáváte s Montáž první desku. Jak hodnotíte výsledek? Já jsem ráda, že to je venku, protože opravdu 3 roky jsme na tom pracovali a ani jsme to nečekali, že to budeme nějak vydávat. Vlastně jsme si to tak do šuplíku skládali a když přišla nabídka, tak jsme byli hrozně jako rádi, že nám to někdo vydá, že to bude mít v ruce, až budeme mít děti, tak budeme s Tomášem říkat tady. To jsme nahráli. Při našem posledním natáčení s Toxic o vás kapelník Patrik Hlavenka řekl... Je strašně tvrdohlava, takže ona si vždycky prosadí, když tam jsou 4 chlapy, tak ona si vždycky prosadí, co chce, takže to herectví dominuje. Platí to i v případě Montáž a desky King or Queen? Kdo má hlavní slovo, vy nebo Tom Herrian? Já si myslím, že ten King tomu tak jako na voko vládne, ale myslím, že ta královna vždycky jako je ten, kdo tahá za ty nitky. Ne, já jsem asi dost tvrdohlava, takže si myslím, že na mě je Tomáš jako velký flegmatik. Takže kdybych hodně chtěla, tak asi bych řekla Tomáši, no. Ale nedělám to, neskouším to na něj. Vy jste teď v jednom kole, koncertujete, píšete texty, každý týden moderujete Medúzu. Není toho na vás moc? Občas si říkám, že je to docela hodně, ale dokud jsem mladá, tak je to dobře, že je to hodně. A v podstatě je to jenom o tom si to dobře uspořádat všechno, takže i mě ani to cestování do té Ostravy nevadí. Je tu první novinka, která nám napoví, že dnes to bude skoro celý rapový. Bonk je, to byl rap. Mě to docela překvapilo, když mě oslovili, že jsem nikdy nemoderovala nic. Což se pak samozřejmě ukázalo jako nevýhoda, protože moje pražština byla natolik zřejmá a ještě jako s kamerama komunikovat není jak s lidma na koncertě. Takže jsem se musela hodně učit tam pravidelně, tam teď chodím 3 hodiny na češtinu vždycky. Ale strašně mě to baví, že se dozvídám nové věci, jak spojovat věty a tak. Mě ale zajímá, jak uspěje u vás. Je od americké zpěvačky Lady Gaga, která je minimálně ve 3 věcech... Jste stále sama sobě stylistkou? V případě Medúzy jo, protože fundus České televize není... asi tak jako divoký, jak bych si představovala, takže vždycky nabalím kufry a jedu do Ostravy. Já bych ji definoval jako takovou doktorku Jekyllovou a paní Hydovou, jakože ona vlastně na tom pódiu je úplně jiná než v soukromí, jakože v soukromí je taková ne úplně tiší, ale spíše introvertnější v něčem, jakoby taková klidnější a na tom pódiu potom se z ní vyklube nějaká dračice. Já si myslím, že Patrik to přehání. Jako, je fakt, že samozřejmě doma jako neskáču po pohovce, to je pravda. Tichá taky nejsem úplně, ale je fakt, že nejsem tak extrémně extrovertní, jak to vypadá na těch koncertech, to nejsem. A to asi nic se nezměnilo od té doby, to je furt stejně. Co máte aktuálně před sebou? Těším se teda na květen, protože poletíme z Toxic do Šangaje a v rámci Expa. A to jsem nikdy v Asii nebyla, takže se strašně těším. No a pak se těším
na koncerty z montáž. A bude to zajímavý, protože s náma jede spousta ještě hostů, kapel, medi lidi, Sporto, Narcotic Fields, takže to budou večírky. Don't call me baby.